Strana 54, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle nebo kvádru. Výsledek vyjádřete v centimetrech čtverečných. Jsme na opakovací stránce, takže začnete počítat nejdříve vy, jestli si vyberete povrch krychle, výpočet nebo povrch kvádru, nebo oboje, záleží na vás. Ale pozor, výsledek vyjádřete v centimetrech čtverečných, dejte se do práce. Tak jdeme porovnat svá řešení. Takže ještě jednou zadání. Vypočítejte povrch krychle. Kdo si v úloze A vybral výpočet povrchu krychle, musel si nejdříve říci vzoreček. S rovná se 6x, krychle má 6 stěn, a výpočet obsahu jedné té stěny. A krát A. Výsledek vyjádřete v centimetrech čtverečných. Tady jsou decimetry, takže si 3 decimetry převedl na 30 centimetrů. Kdo chtěl počítat povrch kvádru, musel znát vzoreček. S rovná se, je to součet dvojice stejných protilehlých stěn. 2x S1 plus S2 plus S3. No a opět ty centimetry čtverečné, tady jsou milimetry. Takže 40 mm rovná se, mně se to tady asi nevejde, 4 cm, 30 mm, 3 cm a 20 mm rovná se 2 cm. No a nyní se podíváme na to řešení. Tak nejdříve dosazeno 6x 30 cm x 30 cm, 6x 900 cm čtverečných, 5400 cm čtverečných. Máte? Paráda. A kdo si vybral výpočet povrchu kvádru, tak si musel vypočítat nejdříve obsahy těch jednotlivých stěn S1, S2, S3, takže 4 cm x 3 cm, 12 cm čtverečných, S2 4 cm x 2 cm rovná se 8 cm čtverečných a 3 cm x 2 cm rovná se 6 cm čtverečných. Vy to možná máte označené jinak. Tak a teďka ten výpočet S rovná se 2x 12 cm čtverečných plus 8 cm čtverečných plus 6 cm čtverečných rovná se dohromady 52 cm čtverečných. Máte? Bezvadný. Takže na tomto cvičení jste si zopakovali výpočet povrchu krychle a kvádru a pozor, převáděli jste i jednotky.